Síť rybníků byla uměle vytvořena v roce 2010 a je ve vlastnictví obce Zbyslavice. Zahrnuje mokřadní nádrž, vodní nádrž a dvě mokřadní tůně. V areálu byly nově vysázeny stromy. Odpočinková místa jsou zpestřená naučnými stezkami. Bočními cestičkami se dostanete do sousedních vesnic. Na západ od obce do Olbramic a Býtova, na východ do Kyjovic a Těškovic. Při tuhé zimě si můžete na ledové ploše zabruslit. Během teplých měsíců umožňují rybníky rekreační rybolov. V okolí potkáte také vodníka Čudlu. Prostranství před rybníky využívají místní občané k mnoha akcím.